Zdravím lidi, já vás vidím u svého novýho videa. V dnešním videu se společně podíváme nový Pet Simulator update. Já to nebudu zdržovat, dejte like odběr slančkem, pokud byste chtěli využít, že napište do komentáře své jméno, musíte mít odběr slančkem, like na tomhle videjku, no a jednoho z vás vyberu. OK, tady už vidíme nový update, je tady hodně věcí. Color set, OK, unlock zones, hatch eggs, collect pets, chroma, huge pets, OK, contest, což je color war, hatching content, clan battle, event, color gift, OK, tady spousty věcí, očividně. Nicméně, nás zajímá jedna jediná věc. To je hlavně úplně takhle z začátku vybrat někoho, komu dáme huge. Ano, dáme někomu huge. Tak, z minulého videa má nejvíc lajků tady ten komentář, kde je jméno Catbox. Tady ten komentář, jo, má 10 lajků, takže já mu tam taky like a dáme mu i srdíčko a bude rád za jakýkoliv huge. Takže jsme tady u mailboxu, send, boom, boom a dáme mu random huge. Huge corrupt butterfly, tak tomu přesně pošlu. Gratuluju. Samozřejmě, hoši, budu velice rád, když si koupíte můj merch v Pet Simulator, když tak ten je dole, není odkaz, takže si ho můžete koupit. Připojíte se do mý skupiny, tam se ho kupte. Já gratuluju samozřejmě k Hujovi a rovnou tady odepíšu gratuluju, podívej se do mail. Tak, no a máme jednoho vítěze v dnešním videu. Tak, pojďme do Voidu, oši se podívat. Nový svět, to nás zajímá všechny, že ano. Tak, oh, color battle, takže tady to je takový mini event. To je zase event, to tady nebe na furt, tady jisto. Dobře, tak pojďme sem. Tak, a dole do lokace, OK, jasný. Tak jo, kluci, farněte hezky, farněte mi coiny. Bum, já se tam takhle, aha, nemůžu tady dát nic. OK, tady to jsou tady nějaký nový coinový ty. A co mám za úkoly? Zničit 200 tady z těch. OK, můžu tady použít třeba ty TNTčka? Nemůžu. Tady nemůžu dělat vůbec nic, tady jsem si. Tak to si počkáme. Ale já si počkám, kdo si počká, ten si počká, že jo, takže a já čekám. Možná bychom to celý mohli urychlit tím, že si tady otevřeme pár vajíček. To by přece mohlo fungovat. Tak 38 vajíček. Bum. Bude to fungovat rychlejc? Je to rychlejší? Nemyslím si. Ukaž, počkej, já se podívám na ty pety. Jo, už to vidím. Flower Fox je nejsilnější. Počkej, máme coinu. Jako už můžeme jít sem. OK, dobrý. Tak jo, otevřít. Bum. Já si tady samozřejmě přihulím lepší opening. Šup, 70 vajíček. No tak to ještě není daleko to, co jsem chtěl, nevadí. Tak dáme si jedničku, protože tady máme hoši. Aha, my máme Xka. No, bože, nemáme ještě vylepšený enchanty furt, takže to je taky průser, no. To je blbý. No bude to chvíli trvat, budeme to muset nějak zmáknout, hoši, omlouváme se. Tak, quest dodělaný teďkon, OK, jdeme dál, otevřít, díky. Tu máme 20 golden vajíček, jasně, tak to zvládnem. Udělej 20 golden petů, jasně, OK. Oh, vydržte, claim all, kolik by gemu? 168 tisíc, no, to je málo. Tak jo, boom, 11. A ještě poslední pet, poslední. OK, tak co třeba tady to? Pro je to? Yes, prošlo to. 300 toho mám zničit. Co? To si někdo dělá z něj srandu, asi ne. Dobře, tak tohle to betá na mnohem díl, než jsem čekal. To je první věc. No, pojď otvírej nějaký dobrý pety, prosím. Potřebuji dobrý pety. Pojď dobrý pety, hoši. Tohle to je problém. O můj bože. Náš nejsilnější pet má jenom 72 damage. Ale jako to není špatný, upřímně. Počkej, tyhle peti mají takovouhle obrovskou hodnotu. Co? Jako je pár hodin po updateu, jo, ale takovouhle hodnotu, to jsou úplně free gemy. Já zase půjdu prodat všechno. Dobře, mám zničit 300 tady z těch, to je na dost dlouho. Je tady nějaký větší damage? To ničí hrozně pomalu, že? No nic, já půjdu zase otvírat asi vajíčka tím pádem, protože to je tak jediný, co mě napadá, co bych mohl dělat, je otvírat vajíčka. Jo, to je jediný, co můžete dostat dělat. Možná si přihulíme ještě lepší vajíčka, vydržte, hoši. Tady si můžeme dostat tohle a teď bych měl mít lepší vajíčka, pozor. No, pojď nějaký dobrý pety, prosím, potřebujeme lepší. No, jako asi už lepší pety nebudu mít ani za nic, že? Já si myslím, že už stejně jako lepší pety nezískám, no nevadí, tak jo. Bum, co je za nejlepšího peta? Nejlepší pet je stále to stejný, Flower Hedgehog. Dobře, ale můžeme jít dál, takže jdeme. OK, máme udělat 3 rainbow pety, tak to by neměl být problém. Já tady samozřejmě takhle zase otevřu pár vajíček, ať máme lepší pety. To je, tam jsou nějaký dobrý pety. Ukáž, co máme. Máme 113 teďkon a máme tady tu painter kočku. Dobrá. Tak jo, ukáž. Hele, pojď, něco dobrýho by mohlo padnout, že? Nepadá moc dobrých věcí momentálně. Shiny rainbow, OK, ale tak to by mohlo být dobrý. Ukáž. Máme momentálně 248, to je raketa, to je dobrý. To je hodně v pohodě, si myslím už. Ukáž. No, ničíme to docela rychle. Tak, rainbow peti tady a dáme tam 5, jich potřebujeme, že? OK, tak to není 5 ani zdaleka. Rainbow, OK, to taky není rainbow. Tak teďkon, hele, teď už to musí projít, šup. Let's go. 400 toho musím zničit, to je na hrozně dlouho. To je na strašně dlouho, to tady budu do večera. Pojďte se, jak to pomalu otvírám. Já se tady otevřu nějaký vajíčka mezi tím a budu doufat, že padne něco třeba lepšího, třeba. Tak, dodělali jsme se, hoši, konečně další level. Já jsem se naházně ty enchanty, tak. A to je 5. Ne, ještě musíme udělat další, no tak to je ale hrozný. 50 golden petů, kdo to má dělat, kámo? OK, 35, to bychom měli. Tady otevřeme vajíčka, teda zase nějaký lepší. Tak, otevřeli jsme si pár vajíček, takže tady to takhle oběhneme, hop. Yes, a máme udělat 5 rainbow petů, kámo. Co to je za úkoly? Dáme někomu jinému, tak 5...
můj bože, 500 toho zničit, kam tohle bude na celý den. Konečně hotový level 5. Tak jo, spin the wheel. Aha, to si nemůžu vydat, to se zatočí kolem 6, dobře. Dáme kolem 6, OK. Já jsem v nejlepším týmu. Nice. Tak to je v pohodě, já jsem teď momentálně v nejlepším týmu. A tady teda vidíme, co máme dělat, jo. Takže to je OK. 5, dobře. Chápu, prostě mám otvírat vajíčko. To není nic těžkého, to zvládnu. Necháme chvíli otvírání, ať máme ty nejlepší pety, protože momentálně máme špatný pety, takže si trošku lepšíme pety. A OK, tohle se náhodou zajímavý. A teď tady úkolem je otvírat vajíčka prostě. Kdo otevře ty nejlepší vajíčka, vyhrává. Chápu, to je kreativní. Jako jediný, tak to je hrozně nudný event, že prostě budete celou dobu otvírat vajíčka, což asi jako velkou většinu z vás nebude bavit. Navíc se to není ani nějak moc diamantů, jo, když se bude těch gemů nepadá za stolik. Jako těžko říct, co stále s tím, no. Kolik jsem získal už bodů, ukáž? Získal jsem přesně 1302 bodů, to není vůbec špatné. A když budu mít most points hatched, OK, tak tady asi nikde nebudu. Tady mi museli padnout ty hugeové, na to je fakt malá šance. Ukáž, když dám trojku a budu takhle hatchovat, zvedne to nějakou šanci? Zatím nic moc, zatím to moc šanci nezvedlo. To mi asi moc velkou šanci nedá tady stel. Ne, nevypadá to. Tak, chvíli jsem otvíral a když se na to podívám, tak to vypadá, že máme 3028 pointů. Což asi není špatný, no. Jenom nás to tady trošku dohání někdo, ale to nevadí. Já si myslím, že když jeden člověk bude otvírat, tak to reálně nic nepomůže, jo. Nicméně, hele, koukám, že za to 500 je tady ten Rainbow Exclusive Chroma Swan, ale za to 5000 je tady ten normální, což je taky cool, jenom teda. Hele, počkej, aha, prostě tady otvírat vajíčka musím. Dobře, to je celý náplň, jo, tohohle eventu. To je docela nuda event, upřímně. Nebo, já nevím, jako co je myšlenka tohohle eventu. No, nicméně, hoši, už máme 118 000 bodů, ale to není to, co tady chci říct. Chci říct, že tady ještě je přidaných pár věcí, jako je tady se nový art pack. A já bych si takhle něco na závěr malýho zkusil odemknout, takže máme 500 robuxů, dáme do toho nějaký robuxy a uvidíme, jak se nám bude dařit. Tak jo, klíče, OK, mini česky, zatím žádnýho huge nevidím. A měl by tady být huge, hoši, je tady zase možnost získat huge chroman unicorna a ještě samozřejmě Titanic Kitsune Fox. No nicméně, dáme 100 robuxů ještě, uvidíme, kam se dostaneme, jestli se někam posuneme. Tak jo, OK, hele, co je tohle? Ultimate XP Potion, OK, jak to není tomu nic dobrýho. Už jsem myslel, že to je Ultra XP Potion. No, zatím žádný huge, ale tady nějaký color gifty. Já nevím, no, jako naposledy 250 robuxů už je dost. Dáme ještě jednou, zkusíme ještě jednou to dát. Tak jo, pojď. No, to je bohužel konec, nic. Ale tady jsou nějaký vajíčka, ale jako, že by za jedno vajíčko jsme chtěli dát 400 robuxů, to asi ne. To už se nevyplatí. No, ale aspoň máme tady jakoby zase 6 tady z těch large gift bagů, jo, což není málo. No, když se že to takhle, tak z nich padají gemy. Podívejte se, boom, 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 boom. Vidíte, ono ty gemy fakt rostou v rámci možností, když se podíváte, že dostáváte za to docela dost gemů, no. A tady ještě můžeme otevřít tohleto. Počkej, co to je? Ukaž. Když to takhle otevřu, open, 8, pojď. Jako asi šance na huge bude hodně malá, ale tak zkusím to jenom tak pro srandu. Nějaký enchanty slabý. Hodně velká bída zatím. No hoši, tak jsem chvíli hrál a musím říct, že zatím ten event je takový, že nevím, jako jak se z něj dá vydělat, nebo nevím, jak se jim dá konkrétně vydělat. Podíváme se ještě ovšem, protože to koplo, nevím, proč mě to koplo. Ale koukneme se ještě na rychlo do indexu, kolik těch chrompetů. OK, těch 400, což není to úplně málo, jako upřímně za 4 hodiny. Tady těch je 1000, tak těch je raketa. Těhle je jenom 30, těch je 110, skoro 1300. Chroma Tiger, OK. Oni jsou tam každý v jiný barvě, jo, jakože prostě nějaká barva asi víc rare, nějaká míň rare. Hele, jako nějaký ty chrompeti jsou, ale že by jich bylo nějak extrémně moc, to asi ne. Nicméně, určitě se tady jsem eventu dá něco málo vydělat, jo. Tak víte co? Pojďme do Trading Plaza se podívat ještě na rychlo. Tak dáme si ty itemy a dáme si, jak se to jmenuje? Jak se tomu přesně říká? Tady se je ono, Color Gift Bag. A stojí 522 000 gemů, což taky není moc, to je hodně nízká cena. Tak ale jako co jsme tak zatím viděli, tak z toho nepadají žádný dobrý itemy. Pojďme se to ještě zkontrolovat jednou. Třeba napadne tady něco lepšího. 650, to je docela dost, kámo. To já zapřepal ten týpek a koupím to. A když se tady odemknu, odemkneme si to. Tak jo, a na to se ani nedá klikat. No, tak pojď, co padne? Nějaký poušny, trojkový, čtyřkový a čtyřkový enchanty. No je to bída. To jsem nalával zatím docela bída. Každopádně věřím, že tady ten event může někomu pomoct, takže určitě si běžte zahrát. Dole v popisu máte ještě tak link na hru, kdybyste si chtěli zahrát. No a já se vám loučím, uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.